Lidi, já vás vítám u pokračování včerejšího streamu z Factoria. Rovno se ho... Tak jsem to slyšel krásně. Pokračujeme ve hře Factorio, jenom to nahodíme, otevřeme si OBSko. Opět, stejně jako včera, poslouchám do toho stream. A... Takže mám otevřený chat, někdy budu poslouchat, nebudu u toho moc mluvit, případně vás budu odkazovat. Včera to byl Godwin, teď to bude Hajzet, uvidíme, jak dlouho budeme vysílat a podle toho vám budu měnit právě to odkazování na stream, je to případně v záznamu stream z 26. Načítá se docela dlouho poměrně teda, to je taková jako jedna z nevýhod. Líbí se mi, jak jsem vyřešil to snímání těch oken, jo, že prostě vám tam jde sice zvuk hry, ale nejde vám tam zvuk plochy, co mě hrozně líbí. Ještě bych vám tam mohl pustit Spotify, který uslyším já, včetně toho, ale to už by mě dělalo bordel. To už bych chtěl vlastní zvukovou stopu a... Nechte se mi to zatím řešit, případně analogově bych vám tam mohl ale píchnout hudbu. Tak. No a my automatizujeme výrobu těch robotů, ne? Výrobní baterie MK2. OK, uděláme baterii MK2. Já přemýšlím, jestli tady nemám někdy puštěný mikrofon do beden, nemám. Plánuju rozjet jeden nový projekt, ale uvidím, jak se to povede. Ve zkratce Vape Channel. Tak. A my bychom to mohli udělat takto. Takže teď děláme... Pasivně poskytovací truhla. Tady, kde se dělají baterie. Dáme taky pasivně poskytovací truhlu. A došla kyselina sírová. Protože proč? Jo. Já si naberu trubky. Kde vezmu ty trubky? Trubky mám podle mě tady. Tady jsou trubky. Tak. Tak, to mám kolik 200 trubek. Já bych to chtěl udělat přes logistický robot a tím pádem předpokládám, že tam bude ještě nějaký quest na ty poskytovací truhly. A automatizovat rám létajícího robota. Hele, tady zase chybí ten... Tak.
Červené obvody nejsou. Jo, protože není ten... Jo, počkej, oni tady chybějou... Potrubí... Tak. Něco přišlo na Messenger. Jo, a tady. Blbost. Tak, zásoby už jedou docela. Jo. Ty trubky jsou fakt jako něco. Zpátky k těm robotům. Bonus kapacity. Night vision. No to je potřeba rám letající. Musíme udělat rám. Spustíme výzkum na větší rychlost výzkumu. To mě dává nějakým způsobem smysl. A... Teď klesá trošku. OK. Jo, vidíš, dám na bě telefon rovnou. Tak. Rám letající, takže motor a baterie. Tak, to je ono. Jo, aktivně poskytovací truhla, přijímací truhla, vyrovnávací truhla. Co ještě, aby byly speciálně předostupné pro osobní a logistický systém automatickou konstrukci. Odasává svůj obsah do logistické sítě. Poptává zadané předměty, jasně. Jasně. Kurát, co tady chodí furt.
OK, tady musíme... No to je zbytečně moc, tady to. Je, pásy došly. Jo. Chtěl by to být velký komputer. Tak. OK. Jo, kolečka. Takže dáme to semka. To jsem to trfil pěkně. Tak. Rám létajícího robota. A na strukturu, ježiš, struktura je jednoduchá. No dobrý. Proč mi to jako neteče? Nepočkej. Tady.
Kde se mě vyrábí baterie, tak. To vede sem, jsem teď napojen tady sem. Tady to je rozbitý, jo, mě chci říct. Baterie jedou. Baterie taky. Ještě. No, ta automatizace je ta docela náročná, to teda můžu říct. 500. Tak jo. Ok, nějaký speed moduly. Tak. To by šlo. Napíšeme Jakub jmenovi, ne? Pecka, rám létajícího robota. Tím pádem můžeme udělat i odlehčenou strukturu a plast je tohle to. Dobrý, zajdeme si pro... vezmeme si beton a vbetujeme si to pod sebou rovnou. Tak.
Tak. Tak tam rozebrat tady tohle. Tak a potřebujete udělat tu odlehčenou strukturu nějakým způsobem. Takže odlehčená struktura. Plast, ocel, měděný plát. Jo, ocel. Ocel mě jde tu. Píča kolečka. Zasunky překladáč. Filtrovací překladač. Chci tam filtrovat ocel. Pičo, vyrob se. Tak. Nevidíš? Výroba elektriky. To ta výroba bych chtěla zrychlit trošku tak. A odlehčená struktura se nám bude. Ta myš nějak blbne. Ta měď.
Mikrokrystalická látka. OK, no. Tak. Dáme vyrábět, že tady ty moduly rychlosti 2 na ty odlehčené struktury. Video pro Godwina. Padesátý na prokonstrukční roboty. OK. Takže jsou 4. Jo, je to lepší, ale chtěl bych to ještě víc. Chtěl by to udělat automatickou výrobu na tady ty moduly. Nicméně uvidíme, no. Mravenci, no jo. Léto mravenci. Klasika, že jo. Taky dobrý. Tím, že to vysaje a vylezu mu to z vysavače, jasně. Takže tu máme odlehčenou strukturu. A tady máme rám létajícího robota. Tím pádem... Proč jsem si vzal tu odlehčenou strukturu? Na co vůbec dělám odlehčenou strukturu? Jo. Odlehčená struktura jasně. Rám letajícího robota a procesor. Pecka, takže to máme všechno vlastně tady, takže odsaď to můžeme jednou tahat sem, po druhé tahat tam,
a tohle to tahat nahoru. A tak. Tak. Dobrý, udělám ještě ty roboporty nějaký. Tyhle budík. Jak jsme se bavili včera o těch vysílačkách, tak jsem to objednal ještě jeden set, to znamená budu mít 6 nových vysílaček, nějaký činy a do toho budu mít vysílačky Motorola. Ale ty čínské mají podle mě výhodu, mají sluchátko, který necítíš. A ty Motorola, k těm mám neviditelný sluchátka, bez možnosti sepnutí. Protože Motorola sluchátka byly hrozně drahý a do toho jsem jako řekl, ne, do toho nepůjdu jako. Takovou velkou automatickou robotickou základnu jsem ještě neměl. Gmail něco přišlo. Přemýšlel jsem nad Instagram Blue. Tak dneska do toho asi půjdu, dneska bych to mohl jít. Konstrukční robot. Uděláme si ty lahvičky, protože máme přenosný fúzní reaktor. Přenosný fúzní reaktor. Na což mi chybějou? Jo, jasně. Science. Nějaká. To musím natáhnout potom úplně dolů.
Tak. Tak. Byla tam potřeba tady ten rám. A nevím, co tam bylo potřeba ještě. Jo, ty modrý. Tak, protáhneme město. Je. Yeah. Kam mě zmizlo železo? Kolečka. Jasně. To všechno žerou tam ty. Tak. Tak.
se. Tak. Dobrý, zbývá ještě kousek, aby jsem tam dotáhl ty lahvičky. Tak. Došli modrý. Tak. Žlutý lahvičky, pecka. A teď mě nevychází železo. S vrtulníkem. A, ah, Jakub Men, nazdár. Normálně, jako vždycky. Počkej, já se tady zapnu. Časové značky. Pozastavit chat, pouze posun, filtry chatu. To nechci asi. Nemůžu se zapnout časový značky. Není. Protože tohle je ten od Cityho, Avermedia. A já jsem se tady dal teď dynamický AKG P5S Live. S jako switch. Takže nepoužívám ten velký mikrák. Kurva. Používám jiný mikrák. Tu mikráku není nic, ale jak již tady zapnu, to uslyšíš, zapnu ten preamp, co mě dal si ty. Já ho nemůžu zapojit, proč mám dráty, já mám mixák hozený tady bokem. A mám krátký dráty, proto ho nemůžu mít zapojené, proto mi tady ten kábel visí a mám tam tady ten, jak když zapnu ten preamp. Tak elektronky úplně odešly, takže to je tak na servis, jo.
Takže odešel Cityho Preamp. Teď tohle je úplně jiný mikrák, já to mám schválně přebuzený, aby mě bylo slyšet, abych to nemusel mít úplně u hobby. A hele, hovor. No, mám dělat webovky pro sushi bar, pro firmu, kde dělám. Problém, nemám přístupy furt. No, tak asi tak. Kam vede tohle? A tak, dáme si nějaký výzkum, hele. Hele, a teď... Proč to chce fialový lahvičky? Teď fialový lahvičky ještě neděláme. Kole, elektrická pes... Elektrická pec a modul produktivity, celkem surovin. 30 kolejí, 10 toho... Hele, ale ono to není tak náročné, jak se tak dívám. Ale dělat se mi to absolutně nechce. Nebo tady, výbojová ochrana, no to dělat nebudu. Automatizace level 3, a na to je potřeba co? Motorovna modul rychlosti. Dá montovna, vole, motorovna. Defekte, zdravím, zdravím. Ty máš ten turbo, nebo jak se to jmenovalo. Tak si přijď někdy zahrát. Protože... Já to hraju vždycky tak jako chvilku a pak už to mám plný zuby. Jo, bolí mě z toho hlava potom, jo, takže... Mám tady pár modů, jo, který mi ulehčují těžení a mám tady nějaký potrubní systémy a podobně. Když jsme u toho předplatného, a přemýšlel jsem nad tím, že bych si zaplatil... Ty vole... Počkej, to je ten z toho... Defrag... LP2, sorry. Hele, ten Twitter, no x.com, no to je jedno. Ale to jsem řešil včera, na záznamu to je na YouTube Games Hraje Archiv. Ale přemýšlím nad Instagram Verified, který se mě prolinkne i na Facebook, jelikož... to pro mě má smysl pravděpodobně ten verification mark. Dneska bych na to chtěl trošku mrknout, tak uvidím, jestli na to budu mít čas, nebo nebudu. Páč, Apple Pay nepodporuje PayPal z nějakého důvodu u mě, jo, takže to musím pořešit přes kartu, kterou aktuálně nemám u sebe. Tak, takže tak. A je, já se dívám na stream u toho, takže proto někdy vnímám ten stream a odkazuju na Hizeta, kdyby někdo něco. Hele, už se mě doplňují materiály. Tím pádem já vím, že potřebuju víc robotů. Píču, jak ti může nedostačovat iPhone, já jsem přešel z Realme 8 Pročka, z vlajkové lodi, tenkrát Realmička, na X-ko. Nebo na Airku 13. Tyjo, ta židla je úplně pojebaná. Hele, a když tady zapnu to, ty ledky. Bude to mít trochu efekt, jo, bude to mít trošku efekt, necháme to zapnutý. Moje klasická fialová barva, tak už se k tomu kanálu hodí.
Jinak používám převážně červenou a podobně. Stream Elements furt funguje, to je úplně neskutečný. Nestreamuješ tady prostě rok, skoro. A ono to furt funguje všecko. To furt žerou ty montovny. Kurva. Sorry. 29 euro se rovná 697 korun. Dobrý, obnovím si to. Tak já potřebuji vyrábět dál. Řídící jednotka rakety, to nepotřebujeme. Osobní roboport MK2, to nepotřebujeme. Velikost nákladního prostoru robotů, a to potřebujeme. No, ale musel jsem být vázen na Apple Store. Tak, a to jsem řešil znovu včera. Jo, já tě chápu, to byl můj hlavní důvod, proč jsem já nechtěl přejít na Apple. Já jsem fakt jako přemýšlel, co si vezmu. A pak jsem si říkal, no jo, kurva. A potřebuju já ty apky, jako které já používám. Protože na profi použití mám tablet, mám Huawei. Kde mám nainstalovaný všechny apky, co já potřebuju. A prakticky jediná apka, která neumí běžet na Apple, na této profi použití, je MyDMX od ADJ na světla, kterou stejně nepoužívám. Jinak mixážní pulty Soundcraftu máme VI1, to je pult za milion. Máme Soundcraft Compact, na který tady mixu, dával jsem fotky na Facebook a na Instagram. A ta apka je pouze na Apple. Takže stejně si musím koupit i iPad a ze sítky Nexo a L-Acoustic na profi bedny, který používám. Opět a jenom MacBook nebo Apple ekosystém. Jo. Zprovoznal jsem tam Google fotky a to byl asi můj jediný problém, aby mě fungovaly Google fotky. Měl to chvilku problém, než to začalo fungovat, a teď už to funguje perfektně. S tím, že si teda dokoupím i ten Apple Cloud, dokoupím si tam těch 200 giga, nevím, za 79 korun. A dokoupím si tam nějaký blbosti ještě, zaplatím si ten Twitter, vole, na to seru. Ale na Instagram Marka, asi budu happy. A já třeba ty dva telefony, co mám, furt Honor 7a, starý telefon, a OnePlus, co mám, a Realme 8, tak já tam mám koupený datový SIM karty a používám to jako datový telefony na streamingy a podobně, takže to mně přijde úplně dokonalý. Ježiš, mě se vypl zvuk na tom streamu, já že proč nic neslyším. Tak. My jsme tady řešili obecně to studio včera večera, jsem streamoval okolo půlnoci. Já jsem chtěl udělat ty nějaký roboty. Hele, mám tady dobrý nachlast tip. No. Počkej, to železo bych měl nějak pořešit, jo, a teď to taky žerou, jo, ty kolečka, všecko žere. Jo, tam je do prčic, tam je ta logistická truhla ještě. Ach jo. Jo, já teď mám udělaný ten setup tak, že plocha absolutně nefunguje. A beru vám zvuk pouze ze hry, ze Factoria. To je úplně úžasná funkce, nemusím řešit žádný banana
vole, voice meter, všechno v OBSku a to je dokonalá věc. Godwin, to má úplně vymakaný to studio a tak bych to chtěl jednou mít vymakaný třeba i já. Tak, tohle nepotřebuju. Tak, to už vypadá líp, už byste ty kolečka měli nabufferovat, ne, doufám. Tím pádem produkce železa by měla vyskočit nahoru. No v pohodě úplně, v pohodě. Jinak přemýšlím, kde zase udělám streamy na YouTube a uvidím, já chci rozběhnout nový YouTube projekt a mně přijde lepší teď streamovat na ten Twitch, který dělá nějaký změny a házet to na ten archiv a nějaký unboxingy a sestry a případně tady tohle házet na můj hlavní channel. Jo, přijde mi to takový jako logický docela, prostě tady ten stream zapnu, když chci, je mě jedno, jak dlouho to jede, záznam je vždycky na YouTubeku. A tak. No venku se chystá nějaká bouřka, doufám, že nespadne internet, jako. Proč nemá Wi-Fi kartu žádnou, já jsem někde ztratil, nebo jsem někomu dal, já o tom nevím. Ty vole, tohle je taky hrozná stračka, proč jsem to neomezil? Tak, no pěkně se mě to vyčistilo automaticky. Ale 2000 pásů, tak to jdem protáhnout, ne? Furt utíkám těm robotům. No. Ty baterie nejdou, protože proč? Protože železné pláty. No. To bych si mohl dát do osobního roboportu, tady tohle, ale... Mm.
Dobrý, skočím si pro pití a budu tady hned zpátky a mrknu ještě ven, co to vypadá, jak to vypadá s tím počasí. Ale počasí vypadá docela v pohodě, prostě bude nějaká malá přáňka, no. To se dá přežít. To se dá ještě přežít nějakým způsobem. Přemýšlím. Já tady mám udělanou klímu. Hodně si teď zapnu jako. No, on ten vibe jako byl. Ale jsou tam lidi, protože bez lidí, tak to za prvé. Ukradli mě Minecraft účet, jo. Takže já nemám Minecraft a ani mi to nějak nechybí. Za druhé, jo, pokud se to zase rozjede, budou tam hrát lidi. Asi tak. Já jsem to ještě vychytal víc. Já mám tu klimatizaci vyvedenou přímo do díry ve stěně, takže já když zavřu okno, tak prakticky nemá tady jaký teplej vzduch, tak samozřejmě se natáhne pod dveří, ale tohle. Ale nefouká jsem v oknem teplej vzduch zvenku. Já teď to okno mám otevřený, protože venku 19 stupňů, já mám 27,8. Takže aspoň se to ochladí tak i tak a ještě mám větrák za zádama, Kuba má svůj malý USBčkový větrák. A komu na support? Jo. Hele, železo už docela teče.
Teď tohle to jede. Pro výrobu baterií, pecka. Tohle to se rozděluje a jde to. Jo, to je dobrý. Jo, takže už by to mělo fungovat. Totálně všecko. Až teda na... Na ten. Na ocel. Jo, to je možný. Hele, NASA, jo, už vím, ohledně toho. Hele, já jsem to neřešil, protože to byl nějaký. On to, potřebuje Microsoft účet na to, aby si tvořil, aby si zaplatil z Minecraft. A já nevím, proč jsem si udělal jiný Microsoft účet na ten Minecraft vlastně ani už. Když mám... Když mám tady ten svůj... Jo, počkej, tohle to je bez Microsoft účtu, já nepoužívám vlastně Microsoft účty nikde. Já jediné, co používám, je Apple ID. Všude stejný. Tak. Ježišmarja, pracovní roboti, štítky, stav ikony receptu, železný... Opravný balíček. Není. Tak to, ty si při registraci musíš zvolit. Ono to jde obejít ještě jako takovou obkličkou. Ale ty si přihlásíš a pak, až jsi přihlášený do systému, tak se z toho účtu můžeš odhlásit a přepnout se na offline účet. Což jde obejít ještě tím, že upravíš instalační soubory toho Windowsu ještě předtím, než to začne instalovat. A ještě tam je nějaký, tuším, jeden fígl, jak obejít tady ten login, jo? A to by byla pro Microsoft taková sebevražda, to by přestali lidi používat, jako. Přemýšlím, že bych si sehnal nějaký Mac. Jo, já mám furt rozhebaný ten horní monitor trošku. A přemýšlím, že bych si... Když se podívám na eBay. A tuším, že to je Mac Pro. Jo, jo. Že to bude tak nějaký teď takový krásný Mac, že bych si koupil, jo. No to není nějak extra drahý. Mac Pro 2010, je to starší, ale... Myslím, že... Nebo nějaký takový hezký, tady tenhle. Když ten se mi nelíbí tolik jako tady ten case. Aha, a to vypadá pěkně. Dokonce doručujou sem. Tam bude díky tomu 32 GB memory. A ty grafika, jestli nějaký Radeon. Co je tam za procák? Quad-core. No. Tohle to by bylo úplně... Úplně ideální něco tady takového. A o tom budu ty vole uvažovat, že bych to objednal. To jsou prostě komplexy na tady toho. Tady hele, a to nedoručuje. Taky pěkně.
Tak asi tak, no. Ale tady mám ještě starou profilovku. To není moje profilová fotka Google. No. Jo, a teď mi to se stojí na té... To je, kolik jich máme? 18. Já to hodím spíš... do těch logistických robotů asi. Ty budou mít pro mě asi větší cenu. Protože logistika je prostě nutná. Já jsem chtěl dělat nějaký ty speed moduly, co? Kde vyrábím? Úplně dozadu. Tak já věřím, že tady takto postupem času celé to město. To nejde urychlit. Dobrý. Ocelová pec. Nevím, co mi chybí ten beton, který jsem teď právě jako tohle. Tady. No mě z toho hrábne. OK, jdem si pro ten beton.
ten lehký olej bychom mohli přidělávat na, na Petro něco. Co by to chtěl přesunout ještě bokem. Výrobnu drátu, úplně čistě a fungonovou. Tak. Teď ta část mě sakra líbí, ta je pěkná. Tady není nic, protože tady jsou hnusné vodní plochy, tady byla taky někde vodní plocha, jo. A tady už to začíná vypadat zase, ono to ve skutečnosti není zas tak velký. Zas tak složitý, zas tak náročný ve výsledku, jo, tak se na to dívám. Mohl bych zprovoznit ten domácí kamerový systém, mě chybí jenom protáhnout drát ven. Doslova jenom drát, to bych mohl udělat po streamě. Teoreticky. Víš, já jsem to chtěl nechat na fotbalové hřiště, který budu dělat teď. No, uvidíme. A dámy a pánové, schválně jestli to bude fungovat tohle to. Já jsem to vlastně nedodělal. Jo, nefunguje to. Ježiš, to je tě ze Slava Festu. Počkej, jak jsi dal z ty kola? Hele, tady je chyba v tom. Co se vyrábí z lehkého oleje? Tuhle je palivo. Já si myslím, že já s toho chodám.
Čo, no to je obrácenie. Tak. Tak uděláme dva. Případně s tobou budeme dělat tuhý palivo potom, to je jedno asi. Úplně zbytečná spotřeba energie, ale já jsem tak někde dělal novou výrobnu té energie, tuším, že tady, jo. Ale se zelená voda nějak. Co já mám pokrytí celého města? Pecka. Takže máme rozšířeno. Tak. Bonusová kapacita překladače. Tyve, to nechci, ale... Dětěž mám skoro všechno vyzkoumaný. Dobrý, já jsem ani nespustil tu železnici, tak spustíme železnici. Jak zjistím, kolik mám robotu? Postav dieselovou lokomotivu, to určitě ne. Tak teď můžu tady tohle. No bože můj, takže fialový hlavičky, jo.
A ty roboti jsou hustí teda. OK. Jo, jasný. No, já vidím. Takže to tady uložíme tu hru. Ukončíme tu hru a rozloučíme se s váma, protože mám nějakou práci, ještě dost práce, takže budeme pokračovat asi zítra, co je zítra, středa, určitě budeme pokračovat zítra. Když přijdou nějaký balíčky, nějaká akustická pěna, nějaký vysílačky, tak myslím, že si na to teda čas najdeme. A to je hustý, tady tohle to teda. OK, loučím se s vámi, zítra čau.